Bla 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 Vojtěláš. Dámy a pánové, vítám vás u další Vojtěláže. Dneska se podíváme na Redbáš a mlíko. Někdo mi to psal prostě do komentářů, říkal spoj mlíčko a spoj Redbáš a pak to vypij, jo. A jsem si říkal, no není problém, jo. Tak jsem si říkal, to je v jakém to má být, ale poměru, jo. Tak jsem si rozhodl, že to dám jakoby do půlky a do půlky, takže můžeme, já dámy a pánové, nebudu zdržovat, můžeme se to dopustit, jo. Takže já jsem si tady připravil štampr látko mlíka, tak to zkusím vypít. A rychle Redbáš. A teď nevím, co se má dít, takže chvilku počkáme. Trošku promícháme. A vůbec nic se, dámy a pánové, neděje. Já jsem byl asi zase podveden. Nevím, co to mají furčíni za moresy. Každopádně jsem z toho úplně zklamaný. Nevím, jak může být něco takového výzva. No každopádně, to by bylo všechno. Budu se vás těšit u další Vojtěláže, že jsem úplně rozhořčen z toho.